Jaké projekty realizovala základní škola v Dolních Dunajovicích v koronavirovém období a jak tato situace ovlivnila chod obce? Na tyto a mnohé další otázky nám v následujících minutách odpoví starosta obce Josef Hasník a ředitel školy Vladimír Mikl. Koronavirové období nás ovlivnilo úplně stejně jak všechny ostatní školy, to znamená, museli jsme nuceně zavřít v půlce března. Následně na to jsme zavřeli i mateřskou školu po dohodě se zřizovatelem a následně i školní jídelnu. Ze začátku to bylo takové kostrbaté, nikdo moc nevěděl, jak tady tato doba dlouho bude trvat, takže jsme přistoupili k informování rodičů přes náš informační systém EduKit. Následně jsme tady toto propracovávali a jsme se dopracovali k aplikaci Teams, Microsoft Teams, která nám velmi pomohla v této výuce. Podařilo se nám opravdu spojit s většinou žáků, kteří relativně fungovali a ta výuka probíhala. Přestože tady toto období bylo náročné jak pro samotné žáky, jejich učitele i rodiče, všem přineslo také nové vědomosti a znalosti. To nejpozitivnější, co nám tady ta koronavirová krize přinesla, je poznatek, že pokud se nepropojí spolupráce rodičů, žáků a školy, tak to vzdělávání moc nefunguje. Tady opravdu ve třídách, kde se nám to povedlo propojit, tak ta výuka probíhala velmi dobře a máme opravdu velmi dobré úspěchy. Kde ta spolupráce byla trošku horší, tak samozřejmě ty výsledky jsou horší, ale v globále to musím posoudit, že to bylo pozitivní. Vedení školy během nouzového stavu nezahálelo a uskutečnilo celou řadu projektů. Tím největším projektem, který jsme zrealizovali a povedlo se nám dovést do konce, je nové sportovní hřiště ve školním dvoře, které se povedlo po dlouhé době zrealizovat za pomocí podpory různých grantových programů z IROPu a za pomocí firmy Transgas Energy, která nám darovala také nějaké peníze. Kromě tady toho hřiště se nám povedly další věci, to znamená, že se nám povedlo zrekonstruovat ocávání ve školní jídelně, zrekonstruovali jsme i nějaké sociální zařízení a ve školce jsme vlastně vymalovali a díky tomu můžeme prodloužit prázdninový provoz na půlku, víc jak na půlku prázdnin. A poslední věc, která se na nás čeká o prázdninách, je přestavba 5 nových učeben odborných předmětů, multimediální, chemická, fyzikální, pracovna a laboratoř, takže žáci, až přijdou v září, tak by měli přijít do nových prostor. Začátek pandemie koronaviru byl pro všechny místní obyvatele šok. Jak ale zdůraznil Josef Hasník, všichni se chovali zodpovědně. Velice rychle se zde vyvinula občanská iniciativa, v rámci které šily zdejší ženy roušky a takzvaně na každém rohu byla cítit jistá spolupatřičnost. Situace měla samozřejmě také zásadní dopad na společenský a kulturní život. První kulturní akce, která proběhne, bude vlastně příští víkend, to znamená 4.-5. mám ten pocit července, kdy bude zpívání mužských sborů tady, ale zbývající akce, které měly být pořádány, tak jsou prozatím zrušeny, jestli proběhnou nějaké akce v měsíci srpnu, to ještě uvidíme. My jsme v permanentním styku s našimi společenskými organizacemi, které tady tyto akce organizují a uvidíme. Dokonce je takové nebezpečí, že by vlastně po letech nebyly hody, což už tady opravdu to vlastně nikdo nepamatuje nebo pamatuje, snad nebyly v roce 68. Naposled. Takže myslím si, že tady ten vliv na tu kulturu v obci je obrovský. Velký vliv má situace také na podobu turismu. Následně, když bylo možné, že se otevřely ubytovací zařízení, tak ten příliv turistů je poměrně dost intenzivní. My celou situaci máme ještě komplikovanou tím, že vlastně přes nás vede objížďka stavby mostu na Mušovské nádrži, takže díky tomu, že vlastně spousta turistů jsou cyklisté, tak máme problém a máme trošku strach, protože ty komunikace, které jsou tady teď přetížené kamionama, tak ti cyklisté, když se do toho přimotají, tak je to velice nebezpečné podle nás. Takže toho se trošku děsíme tím, že vlastně i vláda doporučuje, aby turisté nebo občané zůstali na dovolenou v České republice, tak nás trošku děsí to, že těch turistů tady možná bude víc, než bývá zvykem. A jestli
je otázka, jestli už to není náhodou ten region přetížený trošku. Na závěr reportáže patří poděkování všem, kteří pomáhali tuto nestandardní situaci zvládnout. Já si myslím, že Dunajovice tuto koronavirovou krizi zvládli velice dobře a myslím si, že patří poděkování všem, kteří se na tom zvládnutí podíleli. Byly to opravdu skupinky maminek, především teda osazenstvo školky, které se vrhly na to šití roušek a vlastně pomáhali. Potom i obec, samozřejmě zaměstnanci obce, kteří pomáhali těm, kteří potřebovali třeba na nákupy těm starším občanům, tak pokud se ozvali, tak obec v tomhle směru pomohla. Byla tady iniciativa, která vlastně nabízela tady ty služby občanům, takže těmhle všem by jsem samozřejmě poděkovat velice rád chtěl. Je to spousta lidí, kteří se do toho zapojila, ale znovu říkám, občané se opravdu chovali velice zodpovědně a i vzájemně si pomáhali s těm starším sousedům, kteří měli nějaké problémy, tak vlastně pomohli. Já bych chtěl ještě poděkovat všem zaměstnancům školy za práci v době koronavirové krize. Určitě to úsilí, které tady dali, tak bylo větší než v normálním školním roce. A taky bych chtěl poděkovat všem rodičům, kteří byli opravdu trpěliví, pracovali, neměli to lehké, protože sem tam museli chodit do práce. Nebyli všichni doma, jak si to někteří představují, takže bych jim chtěl poděkovat za spolupráci a budu se těšit na spolupráci v novém školním roce.